mému synovi. Ondro, tahle knížka je mým poděkováním za to, že jsi ještě daleko lepším klukem, než jsem si kdy dovedl představit. Od chvíle, kdy jsem tě poprvé k sobě přitiskl v porodnici, jsi největší učitel, jakého jsem kdy měl. Táta. Poprvé. Bylo ráno 3. ledna. Přišel jsem do místnosti, kde sedělo 9 chlapů, co pilo kávu nebo čaj a snídalo. Tak to jsou oni. Běželo mi hlavou a současně jsem je vyhodnocoval jako celkem normální. Věkové rozmezí 30 až 50 let. 2 plešatí, 1 hrana. Další 2 s knírem, 1 s pupíkem, 3 docela hubení, ale sportovní postavy. Byl jsem dost nervózní, ale to, jak mě mezi sebe přijali, bylo skvělý. Dokonce se usmáli, když velitel směny oznámil, že s mým příchodem jim i mně začíná peklo na zemi. Nechápal jsem, co tím myslí. Velitel v zápětí vysvětlil, že všichni se budeme společně podílet na tom, abych uspěl v kurzu nováčků na výbornou, a odešel. V té době jsem o hasičích nevěděl nic. A tohle nic znamená opravdu nic. Jen jsem mlhavě tušil, že jsou hasiči dobrovolní a profesionální. Během prvního dne mi chlapi ukázali tolik věcí, že jsem si začínal připadat jako v technickém muzeu a obchodním domě prokutili zároveň. Tohle je na tohle, tamto je přetlaková ventilace, tady proudnice na těžkou pěnu, tady na lehkou a na střední pěnu. Tady to jsme si udělali sami na odchyt hadů. Tohle je ejektor, tohle deflektor. A já měl v hlavě solidní guláš, aniž by byl jakýkoliv výjezd. Neboj, to bude v pohodě, říká Tom. Jsem tady rok a ještě nehořelo. Cože? Ne, že bych lidem přál, aby hořelo, ale co tady ten rok pro boha dělali? Byli vůbec někdy na nějakém výjezdu? Doufám, že aspoň ti starší ano. Že by měl táta s těma rukama v kapsách přece jen pravdu. Hasiči slouží každý 3. den od 7 ráno 24 hodin. Teď bylo odpoledne a já, abych se první den nenudil, donesl mi velitel 100 knih a řekl: nauč se to. Jistě chápete ten rozdíl mezi přečti si to a nauč se to. Velitel naší směny byl středně vysoký, šlachovitý padesátník s ostře řezanými rysy. Nebyl na něm snad ani gram tuku, jen šlachy a svaly potažené slabou kůží. Odporovat mu moc nešlo, takže jsem jen polkl a řekl: jasně, žádný problém. V 11 hodin večer, když začíná hasičům noční pohotovost a můžou si jít lehnout, jsem zavřel bojový řád. Dal jsem si sprchu a se solidním zmatkem v hlavě, ale uklidněn informací od Toma, že celý rok nehořelo, jsem po chvíli usnul. Rok nehořelo. Asi tolik bych si představoval na částečnou aklimatizaci v mé nové profesi, abych všechny ty informace postupně vstřebal. Dva minut po půlnoci vzal někdo činely a prásknul mi s nimi vší silou hned vedle ucha. V té stejné chvíli se rozsvítila všechna světla. Rozhlas něco hlásí, ale můj mozek ještě napůl spí. Zmaten se ptá mládi vedle sebe, který už se spěšně obléká, co se děje. Hoří! Jsi hasič, poběž! Ještě stále rozespalý běžím v triku a trenkách dolů po schodech do rozptylovacího prostoru. Každý z nás tu má svůj věšák a na něm pověšen zásahový oblek. Natahuji si kalhoty, obouvám výjezdové boty, kabát beru do ruky a oblékám ho za rychlé chůze k autu. Srdce mi buší vzrušením. Nasedám do auta a v uších mi zní to, co mi řekl odpoledne velitel. Kdyby něco bylo, koukej, co dělají chlapi a nepleť se jim. Chumelí. Modré světlo majáků pravidelně bliká do noci. Po ostré jízdě na silnici pokryté sněhem přijíždíme k místu, kde právě řádí největší požár, co jsem si do té chvíle dovedl sotva představit, natož, abych někdy něco takového viděl. Velkou dřevěnou chatu polikají plameny od základů až po střechu. Přestože je lednová noc, je tu obrovské horko. Oblaka dusivého kouře
a přijde mi, že i zmatek. Atmosféru dotváří hlasitě praskající dřevo, jak ho požírá oheň. A tamhle běží velitel. Raději se ho ještě zeptám, jestli opravdu nemám nic dělat. Vezmi Bčko a utíkej. Zařve a je pryč. Co? Bože, jaký Bčko? Rozhlédnu se kolem sebe a sáhnu do auta náhodně po hadici, která naštěstí splňuje ono zmíněné označení Bčko. Přestože ještě před chvílí jsem byl odhodlán pozorovat vše v klidu, z dálky a hlavně se neplést, teď běžím. Běžím směrem k ohni. Poprvé. Rozhoď to! Slyším, jak někdo křičí pokyn, pravděpodobně na mě. Napřáhnu se a vší silou mrštím hadici, která letí celé 2 metry ode mne a tam, stále krásně smotaná, přistane slumeným žuchnutím do sněhu. Honza ji vezme a řekne, takhle. V tu samou chvíli ta samá hadice ožije a poslušně se rozvine po celé své délce 20 metrů směrem k požáru jako had. Na druhém konci jí bere Jindra, připojuje ji na rozdělovač a pomocí dalších hadic typu C a proudnice vytváří první útočný proud. Je to koncert. Pozoruji je a opravdu, když jen koukám a nepletu se, každý jejich pohyb začíná dávat smysl. S dýchacími přístroji na zádech v pokleku pomocí proudnic krotí plameny, dokud úplně neuhasnou. I tak si myslím, že příště si majitel na tom místě postaví spíš chatu s děnou, protože přes naši veškerou snahu, jak říkáme my, hasiči, tahle lehla celá. Po návratu na základnu jsem poděkoval Tomovi za předchozí uklidnění, že rok nehořelo. A vzájemně jsme si popřáli k našemu prvnímu požáru. Všichni jsme smrděli kouřem jak uzený, takže o spánku nemohla být ani řeč. Po zbytek noci jsme doplňovali hadice, čistili vybavení, myli auta a nakonec sebe. Domů jsem šel jako spráskaný pes a mé přesvědčení o správnosti mého rozhodnutí dostávalo první trhlinu. První den volna jsem prospal celý.